Nazdar. Tak jdu dodělávat mříž do Audiny. Už mám totiž to, co se potřeboval. Mám toho teda pořád trochu víc, ale aspoň už to nejsou ty dva metry čtvereční, protože jsem se podělil s fanouškem. Takže takhle jsme na parkovišti dělili tu mříž a tohle byste s brátovou flexou asi těžkou dělali. Hleda, že byste si sebou vezli ještě nějaký generátor. Takže uřežu, co potřebuju a pak mi zůstane asi 70 x 40 cm zhruba. To už tolik místa nezabere, tak to už nějak jako zvládnu. Jdu si to teda rozměřit, takže si to zkusím takhle nějak připravit aby ty vodorovné dráty vycházely nějak pěkně vzhledem k tomu jeklu na ohýbanému. A už jsem si všiml, že leží to tady tak kolik týden možná a už mi rezaví tady tyhle plocháče, takže asi s tou finální barvou budeme muset trochu víc pospíšit, možná to nechat nalakovat rovnou a prostě to risknout, že to bude prostě vyhovovat a že to nebude vrzat, jak jste mi psali. A ještě jste mi psali, že bych tam mohl dát přichýcení nějakýma pružínkama, akorát, že zatím mě nenapadl žádný systém, který by jako netrčel ven. Takhle když tam bude ten šroubek, tak tam bude vlastně jenom čočková hlava, nic víc a bude to poměrně nenápadné schované v rožku. To, co si představuju já, kdyby bylo s pružínkou, tak by tam musel být ještě nějaký další trn. Představuju si to pořád jako na nějakém fitness stroji, kde máte takový ten trn, který vytahujete, pak posunete nějakou, nějaké závaží a zase ten trn zasunete zpátky. A možná, že by i hrozilo, že by se to ten pes někdy pokusil třeba uvolnit, protože cokoliv trčí, tak mu se nelíbí. To je zase taková specialitka, myslím si, že asi všech československých vlčáků, že to nebude asi jenom náš, ale jakmile někde něco trčí, co si on myslí, že by tam nemělo být, tak to potřebuje zlikvidovat. Takže on je takový, jakoby designér vlastně. A proto tam právě nemůžou být ani ty šroubky s válcovou hlavou tady, protože to by se mu taky asi nelíbilo. Takže už jsem koupil s čočkovou hlavou a bude to všechno přesně tak, jak on si představuje. Tak jdeme na to. Tak vyznačím si střed na tom mém rámu, abych mohl tu mříž nějak pěkně napasovat. Dám přímo na prostředek, aby byl jeden drát svislý a zbytek nějak obřežu nebo obcvakám. Měl jsem ještě pořád půjčenou tu božku flexu od Jána, takže jsem si to uřezal s ní. Jakože kdybych neměl žádné srovnání téhle flexy s těma ostatníma, tak by mi vůbec na ní nepřišlo nic divného. Funguje krásně. Na tomhle drátu se ale asi nic nepozná. Tady by fungovala každá flexa. Tak pokusím se tu mříž nějak obřezat do toho správného tvaru. Zkoušel jsem taky kleště a někdy to bylo lepší těma kleštěma. Když to bylo zrovna ale ve spojí těch dvou drátů, tak tam jsem to musel řezat flexou. Tak já doufám, že se trefím. Nahoře a dole nebudu mít moc prostoru tam to bude vycházet jenom 5 mm asi směrem do toho mého rámu. Takže doufám, že mi to tam nějak jako půjde pěkně napasovat a že to bude pěkně všude vycházet. To síto dávám na tu stranu, kde nebudou psy, bude to teda za hlavama pasažérů, co sedí vzadu. A tím pádem, i kdyby to bylo ostré, tak by se tam neměl nikdo pořezat. Ale já to samozřejmě udělám tak, aby to nebylo ostré. No už to mám nachystané a ještě jsem si řekl, že pro jistotu, kdyby to náhodou dělalo něco nezvyklého, tak si to vyzkouším, protože jsem měl vlastně zbytky i z toho rámu a zbytky i toho síta, takže proč si to nevyzkoušet párkrát vedle, než to začnu bastlit na tom opravdickém kusu. Hlavně vychytat ten začátek, protože když se na začátku netrefím, tak pak už všechno bude křivo. A to bych teda fakt nerad. Takže jsem vymyslel, že si to chytnu v prostřed nahoře a v prostřed dole. Tohle je ten vršek. Tohle je ten spodek. A už to drží. Akorát, že je to takové nějaké živé celé hodně. Myslel jsem si, že když to přichytnu na dvou místech, takže to jako bude pevnější a ono se to jako hýbe fakt hodně. Takže ještě to bude chtít přichytnout si na více místech, aby to potom už bylo jakože usazené. Takže dva bodíky na jedné straně. A tím, že to přilepíme na druhé straně, tak vlastně už to je napevno. Ještě jsem si uvědomil, že bych měl radši očistit ten fix, aby mi ty sváry zbytečně nebublaly, neprskaly a podobně. A vzal jsem si kousek té tyče 20 na 30 kterou jsem si tlačil na ty dráty, aby doléhaly k tomu rámu, protože touhle svorkou přichytit drát nebylo úplně lehké. A taky jsem si vzal ještě jeden větší ocelový bloček, kterým někdy stačilo to jenom zatížit. No nejhorší práce bude s těmi konci, které jsou jakoby 3 mm nad tím rámem, protože ne všechny dráty jsou ve stejné úrovni, že jo? S těmi vodorovnými teda. Takže ty svislé, to mě ani nenapadlo, vlastně když jsem začal a měl jsem štěstí a náhodou jsem to vlastně udělal takhle, že svislé dráty doléhají na rám a vodorovné nedoléhají. Kdybych to udělal obrácně, tak by to byl ještě větší boj. Takže takhle vlastně všechny svislé můžu přivařit s minimálním úsilím. Někdy stačí zatížit tím bločkem, někdy to vezmu s vorkou. Ty gem to jde pěkně vařit, měl jsem tam nějakých 62, myslím, ampér přídavný drát jsem ze začátku měl 1,6 a ten, co je poměděný, tak to je dvojka. Takže pak jsem si už vzal dvojku, abych tam měl více toho materiálu. Dráty na sítu jsou trojky a ten drát se teda zahřívá rychleji než ten jekl. I když ten jekl má tloušťku stěny jenom 1,5 mm. Takže bylo potřeba tou elektrodou mířit trošku více na ten jekl, trošku méně na ten drát, aby se mi ten drát jako neroztekl a nic bych vlastně pak nesvařil pořádně asi. Takže vodorovné dráty s těma trošku bojuju, zase používám svorku. Ne vždycky to šlo tak, jak jsem si představoval, protože u některých drátů není moc místa a tím pádem, když je zmáčknu, tak je zase nemůžu přivařit, protože už není kde. Takže jsem vymýšlel různé způsoby toho uchycení, ale žádný drát vlastně nakonec nebyl až tak velký problém. Vždycky se mi to nějak povedlo. Některé dráty jsem si říkal, že bych ani vařit nemusel. Třeba takovýhle krátký, co je jako druhý vodorovný od spodu. Ale asi by mě to jako pořád štvalo, že jsem to nedodělal tak, jak jsem si představoval. Takže i ten krátký jsem potom sklepnul a přivařil jsem ho tak, jako všechny ostatní. To je on. Tenhle byl nejkratší. Jinak ten tvar vycházel docela. Pravidelně, když se potom vlastně dívám na to síto, že tenhle druhý přečníval kousek, na druhé straně přečníval přibližně stejně velký kousek. Takže to je asi jako docela symetrické, ten rámuj. Vzal jsem si tu lídl, zelenou akuflexu a zase na snížené otáčky a s jemným lamelákem jsem to trošku ještě zahladil, ale jen tak trošku. No a už jdu montovat do auta. Sundám zase ty šroubky, které jsou v těch sedačkách a které slouží pro tu originální síť. To jsem v minulém videu na začátku říkal, že nevím k čemu jsou a potom už jsem si na to vzpomněl, takže ke konci už jsem vlastně řekl, že to je k síti, kterou mám i v Passatu. Tak je to uchycené jenom do spod a trochu se to hýbe, takže tam ještě přidám ty šroubky nahoru. Vlevo, i když jsem si myslel, že to je docela symetrické, tak tam se mi nevlezla druhá matička. Vpravo to vlezlo přesně. S tím vevařeným sítem je tam říž neuvěřitelně pevná. A teď už ji pěkně drží. No a tady jsem našel ještě jeden háček, který mě vůbec nenapadl teda. Tohle je jakoby nouzový východ pro psy, kdyby se třeba zasekly kufrové dveře. A tak jsme si řekli, že úplně super bude, když vlastně ta menší část sedačky se dá odklopit. A ona, ta sedačka, když se odklápí, tak z ní vyjede nějaký takový červený uh, něco a ten zrovna jak na potvoru vadí o tu mříž. Takže když se to bude sklápit, což teda podle mě by mělo být jenom nouzově, tak se bude muset ještě trošku prohnout tam mříž, aby ten červený uh, čudlík vlastně tu mříž minul a ta sedačka se dala sklopit. Tak ještě větší zpátky přivážu tu plachtu a je to nádherné. Dokonce i ty mezery mezi plasty a mříží se zvětšily, protože se ten rám mříže už nedeformuje. Tak, mříže hotová, teda bez povrchové úpravy ještě. Teď bude následovat několika denní testovací provoz, jestli to někde nevrže, protože to jste tam psali a já úplně nesnáším, když něco v autě vrže, takže tohle je hodně dobrá poznámka, díky za ní. Verča to otestuje a potom řekne, jestli to tak může zůstat, anebo nemůže. Teďka, když jsem to montoval, tak mě ještě napadlo, když jste psali o těch pružínkách, takže by byly ty pružínky jako jenom místo té horní matice, ale ona, ta horní matice tam možná ani nemusí vůbec být, protože tady se mi nevlezla a drží to tam fakt pěkně. Ale je to taky tím, že to je trochu křivé celé, takže abych, to, abych ten šroubek napasoval do dírky v tom plastu, tak jsem to musel jako lehce napružit. A to si myslím, že je docela dobře, že to je jako napružené lehce, protože proto to asi pak nebude vrzat, nejspíš nebo klepat. Kdyby to bylo úplně volné, tak by to mohlo klepat, protože ty plasty nejsou úplně přesné, že jo? Dělal jsem to, viděli jste jak. Takže myslím si, že by to takhle mohlo fungovat. Ku podivu jdou i opěrky hlavy vysunout, zbývá za nima ještě tak centimetr, možná dva. A co je teda nešikovné, to jsem vám ukazoval, tak to sklopení té sedačky, ale je to fakt jenom nouzovka a nemyslím si, že se to bude nějak jako často dělat, doufám. Nebo ten červený čudlík uřežem a bude klitit. Ne, tak to by se potom samozřejmě muselo vymyslet nějak jinak. že? řezar bych to nechtěl. Celou mříž jsem dělal tak, abych do toho auta vlastně vůbec nezasáhl. Jen tak. Mohl jsem zasáhnout, ale řekl jsem si, že takhle to bude jako větší frajeřina. <laughs> nebo uh, prostě, jo, že to bude prostě takové vychytanější. No. Takže to je asi všechno. Uh, pokud se vám video líbilo, výroba mříže, tak určitě dejte like a. Jestli nemáte odběr, tak si ho tady taky dejte a těšte se zase na další video. Tak čus.